Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a tentokrát je to takový fail. Je to taková zábava pro ty, co vědí, a pro mě teda tomu zábava není. A zkoušel jsem nový, nebo nový, a zkoušel jsem Sway. Mám se dát na Manjaro. A ten má takovou nepříjemnou vlastnost, když dlouho nic neděláte, tak vám zašedne obrazovka a nemůžete dělat nic. A musíte se dostat z něčeho, co tady vypadá jako kroužek. A my přiblížíme. Tak, takhle vypadá to jako kroužek. A teď jakože tam něco clear. A jakože nic, nebo jakože to a teď člověk si řekne, a jak se z toho teď jako dostat? Jako zkrátky nefungují, prostě escape, nic. A jako já vím, že Sway je prostě Tiny Windows Manager, který je pro lidi, kteří vědí a tak dále a tak dále. Ale bylo by hezké, kdyby mezi zkratkami různými, které tam jako jsou, jakože jak to můžete používat a tak, a bar jsem už se to jako naučil, tak jakože kdyby mezi těmi zkratkami bylo, jak se z tohohle dostat. A jako já vím, milí lidé, kteří používáte třeba Sway nebo tak, že se v konfiguračním souboru jde nastavit, ať mi to neto, se neděláte šedá obrazovka, ať tu nemáte lock screen, nebo jak to nazvat, nevím vůbec jak to nazvat, ať ho tu nemám, ať něco s tím můžu dělat, ale na to je teď jako pozdě to takhle řešit, když se k tomu nedostanu. Lepší je, že tam mám ještě strčenou flešku, jo, jako. Takže, jakože budu bad boy a asi vypnu počítač vyloženě přímo, jakože vypnu na tvrdo a se zastrčenou fleškou, protože nemám co dělat. A já vím, že to, ale jakože je to trošku jakože člověk neví, co má dělat, a to je tak smutný, že neví, co má dělat, a nemá co stisknout, protože se vám objeví nějaký kroužek a tam jenom přibývají čísla a potom je nějaké clear a pak je tam verify, se někdy tam objeví, a když se tam objeví verify, tak stejně člověk neví, co má dělat, co má mačkat, cleared, wrong, a super, a takže úplný fail, takže tak, no. Jo, no. Tak to byl Sway Daily Manager, který mi tady dělá problémy a já jsem o tom musel natočit video, protože to je tak smutné a bizardní a já nevím co všechno a jsem úplně tady největší noob a protože nevím jak se mám dostat z toho zešedlého, ale tak aspoň by tam mohli mít takovou blbost, aby člověk se dobře z toho dostal. To je podobné, jak mě štve u Sway. Že když zapnete nějakou aplikaci, tak tam neproběhne žádná animace, jenom to prostě zůstane stát a vy čekáte, jestli se spustí nebo nespustí animace, a není tam potvrzení, jakože jste na něco klikli, což by bohatě stačilo, kdyby tam měli jenom třeba červená tečka, aby se objevila u ikonky, aby to teda nebylo hardwareově náročné a už by to dávalo smysl, ale takhle je to nepřístupné, protože člověk neví, jakože jestli jako klikl na to dobře nebo neklikl na to dobře. A to samé tady k tohle, ale blbost, ze které člověk neví, jak se dostat, protože se mu tam objeví a je úplně v píči a teď už tam má nějakou čtrnáctku a je člověk úplně v hajzlu, takže tohle video o tom, jak jsem se Sway úplně v hajzlu, protože mi tu zašedla obrazovka a nevím a nemám tu co dělat. Možná se můžu podívat, jak v konfiguráku pak nastavit, a se mi to tu neobjevuje. Já bych rád viděl, jak se z toho dostat. Možná kdo používá Sway nebo zná Sway, tak mi možná jako napíše, si debil, prostě to, tohle se tam udělá, je to jasný, ale běžnému uživateli to jasné není. No, to už je hrozně moc dlouhé nadávání, tak se mějte zatím dobře a zase u nějakého jiného videa, ahoj.